Čau. Jsi teda přišla, jo? Čau, jo, přišla. Možná to bude kravina, no tak uvidíme. Já si taky myslím. A nevíš, o čem to vůbec má být? No, já vůbec jsem ho včera neposlouchala. Ale těle, nemá to být něco o tom basketu? Jo, teď naši reprezentanti se dostali na kvalifikaci do Srbska. Jo, tak to ani nevím. Dobrý? No, tak to si jako jediný asi pamatuju. No, taky ne, ale těle, už radši se pospěš, protože jinak bude mít zase keci. To přesně. Tak prosím vás. 2000 years later. Takže Milánkové, kouky dej svý šatny, tady jde Olympia. No, tak vás tady vítám, kde? Dobrý den. Tak jde na to. Tak, tady na to. A. I když nemáš svůj den, tak nikdy nepřestávej věřit, že se to jednou povede.